jsem Sojica. Vítám vás u dalšího takového kratšího random vlogu. Vlastně já teď jdu do Prahy a zítra jdu se svým spolužákem do centrály Google v České republice. Jak víte, jak jsem udělal to video v zajetí sociálních sítích, to bylo v projektu Google. V Google už jsem teda byl kvůli tomu. Ale teď je tam takový globální summit, kde tam vlastně budou lidi z různých zemí a bude taková velká konference, budu se mluvit anglicky. Tak jdem na to. Takže teď mě vlastně rodiče jenom hodí do města autem na bus přesně do Prahy na Černák. Tam se musím stavit ještě v centru Černý most. A tam vlastně musím vyměnit barvu do tiskárny, protože jsem koupil blbou minulej týden. Koupit pití na dlouhou cestu. Jdu na zastávku. Vlog proti světlu. Takže už jsem dojel do Prahy. Jsem se schoval, vystupoval jsem tam nahoře. Abych jako nebyl vidět a nebyl před těma lidma zakreténa, abych tady jako se nenatáčel jak nějaký narcista. Nicméně nevím, jestli jsem to říkal, na ten Google je jakoby zítra. Já mám v Praze jenom přespat a zítra tam jít. Takže už je večer, pomalu půjdu spát. Možná se vám to zdal takovej skok od autobusu rovnou do večera, ale mě se nebyla baterka v mobilu, takže jsem musel si alespoň doma trošku nabít, abych si jich natočil tohle. No takže ráno vstanu tak asi 7-8 hodin, pojedu metrem na Anděla a tam půjdu do centrály Google, tam počkám teda na Adama. Tam proběhne teda nějaká ta konference v angličtině a bude oběd a bude konec. No nic, zase jdu prospat. Takže už jsem na cestě do Google. Takže tamhle je Google. Tam jdem. Víš, to je hodina, já už musím běžet. Pardon. Díky. Tamhle jde Adam. Takže to je taková pěkná. Já jsem vypočil z prvé ruky aj zkušenosti vašich webrangerů kolegů ze zahraničí. Hello New Zealand! Hello! Here we are in New Zealand, it's 7 o'clock at night. We've got with us here Tip, Angus and Justin, who were the winning webrangers from last year. Have a bullying celebrate technology and equip young people with the skills and the empathy and the leadership to stand up for what's important to them. Skončilo a můžeme jít dolů. Takže to by byl konec. Právě jsem dojel z Prahy domů. Na dálnici byla teda strašná zácpa, tyjo. Přijel jsem o půl hodiny pozdějc. No nicméně v tom Google jsme si teda jaksi pokecali s těma zahraničníma členama. Byli tam teda z Turecka, z Izraele, z Indie a ještě
a z Kenii, jo, to je v Africe. Mluvilo se tam teda anglicky, nejhůř teda bylo rozumět Afričanům, protože to je, ty jsem chvilku pochyboval, jestli nemluví svoji rodnou řečí. Nejlíp bylo rozumět Zélandanům, tak asi když normálně mluví anglicky. Pak tam teda byla asi jedna Australanka, prostě ta docela taky. Nicméně já jsem tam radši ani nekvák, já jsem jenom poslouchal a rozuměl. No pak jsme si dali jídlo a šli tu hauze. Autobuse jsem se pěkně prospal, takže aspoň mám energii tohle se stříhat. Nevím, jak to teda bude vypadat, jestli to bude mít vůbec třeba cenu to zveřejnit, třeba to ani nezveřejním, jak uvidíme, jak je to shit. Nicméně tohle by bylo z tohohle toho random vlogu všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, přihlašte se k odběru, napište pozitivní komentář s návrhem na další video, přihlašte se na Facebook, na fanpage, tam teď pokládáme otázky, jaký video byste chtěli vidět a který natočíme. Takže sleduj naší fanpage a můžeš rozhodovat o tom, co budeme točit. Za mě je to všechno a zatím se mějte a čus!